A dnešním cílem, dnešním úkolem je cvičení hašení pomocí systému Bambi Bucket. Výhoda tohoto velkého vrtulníku za mnou MI-17 je ta, že unese až 3 tuny na centrálním podvěsu, což je ideální právě na hašení pomocí tohoto systému. My jsme schopní lítat s tím pytlem na vodu, plníme ho zhruba na 80%, to znamená 2400 litrů. Můžeme schodit do požářiště. Ten vrtulník se v tu chvíli pohybuje na hraně své maximální vzletové hmotnosti, to znamená, celý let probíhá v součinnosti pilot řídící, kapitán vrtulníku, palubní technik ve dveřích, který navádí pilota na nabrání vody, na vypuštění. Rozdíl proti druhému typu na Sokolu u nás je, že schoz vody provádí palubní technik na pokyn pilota vrtulníku. Nacvičujeme tady přesně to, co jsme dělali v Hřensku. Chceme být lépe připravený, chceme být prostě použitelný kdykoliv. A proto jsme tady, aby jsme si právě zopakovali součinnost řídícího pilota s palubními techniky na palubě, který ho navádí. Většinou tam máme dva palubní techniky. Jeden je vzadu centrálního podvěsu, jeden je ve dveřích. A samozřejmě i druhý pilot je důležitý v té posádce, protože druhý pilot hlídá okolí. Třeba v Hřensku byl velký problém, nebo velký problém, byla situace, kdy najednou lítalo třeba až 10 vrtulníků na malém prostoru. To znamená, že druhý pilot se staral o to, aby jsme se nesrazili, hlídal prostor. Tudíž celý ten výcvik je zaměřen na spolupráci v té posádce. Specifika tohoto provozu jsou hlavně v zavěšeném bambivaku pod vrtulníkem. Je to vlastně přídavné zařízení pod vrtulníkem, které má na délku 7,14 metrů. Takže je to další věc, o kterou se musíme samozřejmě starat, kromě standardních rozměrů toho vrtulníku. Další velice podstatným atributem je pak vzletová hmotnost. Vrtulník standardně operuje v těchto podmínkách s méně paliva, aby jsme právě mohli to závaží ve formě vody, kdy vlastně celkové bambivak s plnou vodou je 1200 kg. Navíc, takže aby jsme vlastně mohli využít plný potenciál vrtulníku, musíme mít méně paliva. Takže tam je časový faktor, vrtulník potom může působit pouze kratší dobu kvůli palivu a dostáváme se častěji do krajních režimů motorů na vzletový výkon, což může mít potom v teplých letních dnech neblahý vliv na průběh vlastně letu a toho vzletu. Na tomto cvičišti využíváme vlastně i druhý vrtulník MI-17, kde si cvičíme vlastně spolupráci mezi jednotlivými posádkami, kde je důležitá komunikace mezi vrtulníky, situační povědomí jednotlivých posádek. To znamená, když jeden vrtulník na jednom stanovišti plní, druhý provádí souběžnou činnost na jiném stanovišti, musíme řešit dekonflikci mezi těmi vrtulníky a samozřejmě se snažit o co nejefektivnější využití toho hasebního potenciálu.